Vítajte v ďalšom dieli InSpeed. Vedľa mňa sedí Lukas Janoušek. Lukas, čau, ako sa máš? Čau. Mám sa dobře. Trošku hektický období, ale zvládam. Asi klasicky hektické. Je to intenzívnejší než klasické. Takže... Každopádne, Lukáš, keď som nad tým rozmýšľal, že ako ho vlastne vystihnú, tak mne ho vystihuje vlastne jedno slovo, a to je podnikateľ. V podstate my sa poznáme už dlho, ešte predtým pracovne sme sa stretli vlastne v Red Bulle, ale už vtedy si vlastne podnikal a mal nejaké biznisy popri tom, myslím, že iBrands a následne potom Molo 7, ešte síce si riadil reklamnú agentúru, potom následne, ja to tak skrátke zhrniem, ak ti to nevadí, hej? No jasne, určite. Následne vlastne si spustil virtuálneho operátora Gorilla Mobile, ktorý si úspešne predal O2 a vlastne momentálne si Marketing and Business Director, dobre si to pamätám? Je to správne. Twisto Payments, takže kde si aj akcionárom. Áno. Kedy si si vlastne, Luky, uvedomil, že chceš byť podnikateľom alebo že biznis je to, čo chceš robiť? Ale ja som na to prišiel, myslím, že v prváku na vejšce, nebo takhle. Mne to vždycky táhlo už ako na Gimplu a vlastne na Gimplu som s mým spolužákem spustil první digitální časopis na Gimplu v Lounech. Ale vždycky jsem si myslel tím, že jako nepocházím z podnikatelské rodiny, že podnikat je, jako je strašně složitý. Jako jo. A pak v prváku na vejšce jsem zjistil, že kamarád, spolužák má živnosťák a dělá weby pro firmy, což vlastně ten náš časopis, co my jsme udělali na Gimplu, nebylo nic jiného než webová stránka. A zjistil jsem, že vlastně udělat si živnosťáka a začít jako dělat věci po svým jako je vlastně jednoduchý. Mm-hmm. Takže ten moment, ako som si řekl, OK, tak jdu do toho taky a tak nějak to celý začalo tam. OK. Podnikatelia, alebo ja si myslím, že sú takí dva druhy podnikateľov. Jeden je taký, ktorý buduje tú značku alebo tú firmu ako také nejaké celoživotné dielo, že proste sa s tou monolízou stále ako keby frfle a tak. A potom sú to takí tí, ktorí proste niečo spustia, dostane to do nejakej dokonalosti vo svojom ponímaní a potom to buď predá, alebo proste pustí ďalej. Taký ten Warhol štýl, že proste ide ďalej a robí si tú kvalitu, ale robí ju takto inak. Ja si myslím, že ty patríš ako skôr medzi tých druhých, ale že nakoľko je to pre teba dôležité vedieť už na začiatku toho projektu, možno ten možný exit z neho, alebo ten final destination ako keby? Povedz mi o tom niečo. Jako nemám to nikdy dopředu vymyšlený, ale vím, že nejsem úředník, který by dlouhodobě spravoval něco. Takže přesně, jakoby, já jsem vždycky jako nad tím přemýšlel tak, že ten projekt nějaký jako problém, který potřebuji vyřešit. A v momentě, kdy ten problém se vyřeší, tak pak mě to přestává bavit. Takže pak je potřeba jako jít zase někam dál. A na druhou stranu jako nevím, jestli je to dobrý, protože vlastně něco děláš pár let a místo toho, abys pak těch dalších jako 10 let jako si to užíval, tak se toho zbavíš a začneš na novo něco dalšího, kde máš zase ty problémy, že jo, zase do toho jako spadneš a zase to jede úplně jako od nuly de facto. Takže je to jako náročný jako někdy to takhle zvládat, ale já jsem na to zvyklý a mě na tom baví hlavně to, že dělal jsem operátora, řídil jsem reklamku, teďka dělám vlastně jako neobanku, jakože pokaždý je to něco novýho, strašně moc se na tom učím a to mi jako hodně dává. Aha. A není ti to trošku ľúto, presne, jak si povedal, že v dobe, kedy si už môžeš ako keby zbierať tie plody práce, dá sa povedať pasívnejšie, tak v podstate vtedy to opustíš? Ja neviem, je možný, že sa to bude ako meniť ako s vekem, budú ako konzervatívnejší a tak. Doteďka som to tak nemiel, ale teďka třeba konkrétne, ako když přemýšlím nad tým, ako to etapu, ktorú ako prožívame ako s Twistem, ktorá je fakt ako hodne ako intenzívní a rýchla a tlaky a stresy a všechno a tak. Tak jako teď nejsem úplně ve fázi, kdybych si řekl jako hele, chtěl bych to znova jako zkusit, jo. Ale podle mojí zkušenosti je to takový, že když se překonají takový ty jako překážky a problémy a začne to být takový jako ustálený, tak stejně prostě se začnu jako rozkoukávat, že jsem hyperaktivní prostě, no. No a na to možno nadviažem. Viem, že od určitej doby, že zastávaš také pravidlo, že exekutívne vlastne riešiš len jeden jediný projekt alebo nejakú firmu a že potom tie ostatné budú na nejakej mentorskej investičnej báze a tak. A prečo je toto pre teba dôležité? Protože si myslím, že je strašne dôležitý udržet fokus na jednu vec. Jakože je možný, že to jako někdo zvládá, pokud má jako pod sebou jako skvělej... No myslím si, že musíš mít pod sebou vždycky skvělej exekutivní tým, že jako... Já to vidím, jako když jsem se pokoušel dělat paralelně víc projektů, víceméně jako na stejné úrovni, tak mi to nešlo, protože jsem měl vždycky pocit, že
tomu jednomu nedávám dost. A tím pádem mě to stresovalo. A bylo to úplně jedno, jestli to byl ten projekt nebo ten druhý projekt, takže ve výsledku jsem já jako nebyl happy, protože mi připadalo, že prostě ani jednomu nedávám jako dost. Takže jeden projekt, kterýmu se věnuju exekutivně víceméně jako na 100% plus, a pak stejně jako tím, že to, co dělám a živí mě to, tak je to zároveň můj koníček, tak se tomu věnuju jako i hodně přes nějaký standardní rámec hodin, který člověk jako pracuje, tak pak se můžu jako věnovat nějakým dalším věcem, ale to už je fakt jako o tom, že spíš jako někomu s něčím radím a snažím se je nějak jako posunout, protože třeba ten projekt nebo co to lidi dělají, je mi sympatický a chci tomu nějak pomoct. Ja som spomenul, že vlastne tebe sa podarilo vybudovať Gorilla Mobil, operátora mobilného, virtuálneho vlastne, a v podstate strašne rýchlo predať. Jo. Čo sa zmenilo tým predajom alebo tým exitom v tvojom živote alebo tak celkovo? Hele, jako změnilo se to, že bylo to poprvé, kdy jako fakt jako se ten projekt dotáhnul od A do Z. To znamená od toho, kdy to jako vůbec neexistovalo, do toho, kdy to významná firma koupila. Takže pro mě osobně to byl jako největší posun v tom, že všimli si toho velký média, všimli si toho áčkový lidi v biznisu. Samozřejmě viděli jsme na tom nějaký peníze, ale ne takový, který by nás jako zajistili jako do konce života. Takže jako najednou jsem měl jako nějaký peníze jako na účtu, se kterýma jsem pak mohl nějak jako nakládat, ale to nebylo to nejdůležitější. Nejdůležitější bylo to, že fakt jako se ten projekt podařilo od A do Z dotáhnout, tak aby všichni ty účastníci byli spokojení. A mě to jako otevřelo dveře dál. Jasné. Myslím, že začali telefonáty od různých lidí, kterých si 10 rokov neviděl, ne? Jo. To je ano. Čo pro tě vás znamenají peníze? Příležitost, prostředek. Jako není to, jako samozřejmě biznis, ty úspěchy nebo ty parametry jako v tom biznisu, ty primární jsou, jestli ta firma vydělává nebo nevydělává, takže jako hraje to v tom jako roli. A pro mě jako peníze jsou svoboda v tom jako dělat, co chci, jak chci, kdy chci, odkud chci. Ale není to tak, jako, že bych nutně toužil prostě potom mít jako nějaký nesmyslný majetky a utrácet za nějaký jako úplný blbosti. Jakože mám rád, nevím, rád cestuju, mám rád hezký věci a tak, ale myslím si, že to má nějakou jako míru. Jako, rozhodně nedělám biznis primárně pro peníze. A většinu těch peněz stejně vždycky vrazím zpátky, takže. Já mám ještě takovou otázku, že how much money is too much money? Nevím, jakože já myslím, že asi není, jakože je to jenom o tom, do jaký míry vidíš nebo své schopnosti s těma penězma jako něco udělat, aby to něco vytvořilo. Jo? Jasné. A tím, jak jako se posouvám a ty projekty, které dělám, jsou větší a větší, tak vidím, že jsem schopen jako fungovat s víc a víc penězma, aniž by to bylo nějaký jako nesmysl, aniž by prostě, není to prostě takový, že vyhraješ v loterii 150 milionů a zblázníš se z toho úplně. Jo? Takže spíš jakoby vidím, že čím víc peněz máš, tak tím větší projekty, lepší projekty, které mají nějaký jako větší dosah, jsi schopen dělat. Ale jako jestli bych uměl spravovat jako miliardy, to nevím. Jako no. Ale myslím si, že třeba jako Twisto je projekt, který se pohybuje hodně ve 100 milionech a tam jsem celkem, nechci říct jako komfortní, ale myslím si, že jsme schopní jako tu firmu spravovat tak, aby jsme nedělali nějaký úplný jako nesmysly a aby jsme zároveň jako se toho jako nezalekli a zároveň jako s mnohem méně penězma to zase jako dělat nejde tady to. Jasné. Ono často hlavně tak si momentálně viac menej vo finančnom sektore, takže ono často sa už potom tie čísla stávajú len ďalšia nula, ako keby taká tá virtuálna mena, už tomu hovorím, že vlastne len to ide od niekiaľ niekam. Presne tak. No. Každopádne, spomenuli sme vlastne Gorilla Mobil, teraz aktuálne Twisto. Ja teba ako marketéra vnímam proste ako človeka, ktorý v relatívne nudnom alebo sterilnom nejakom biznise, či už je to mobilný operátor, či už je to ako ten finančníctvo alebo financie, tak dokáže priniesť nejakú kontroverziu alebo trošku to oživiť. Viem, že pamätám si, ako som sa strašne bavil na copywritingu Gorilla Mobil, už len tie zmluvné podmienky a ostatné veci boli tak vtipne písané, že,
že podľa mňa ste museli mať strašnú sledovanosť len samotného FAQ alebo nejakých zmluvných podmienok na webu. To jako a... I dnes je podobne jako otiskli naše smluvní podmínky. Jo. Že my sme tam tykali, my sme napsáno třeba, když zapomeneš puk, tak seš jantár a podobne. No a vlastne to sa týka momentálne tak trošku aj Twista, pretože vlastne ten Twistus bol zakázaný, je to zase niečo trošku kontroverzné, niečo, čo dokáže vyvolať nejakú tú mieru kontroverzie. Je to ako zámer tvoj, alebo je to skôr taký ten, alebo tvoj signature, alebo je to skôr taká náhoda, dá sa povedať? Ako náhoda, ktorý je dopomoženo, okay, bych řekl. Jakože baví mě tyhle věci, ale není to tak, jako že bych si řekl, OK, tak teďka musíme udělat něco, co bude jako kontroverzní. Ale spíš je to o tom, že přijde nějaký, teda jako nějaká myšlenka, musíme dát nějak o sobě vědět a tak o tom začneme přemýšlet. Jasne. A teďka tam začnou padat nápady a většinou prostě, když je to nějaká takováhle věc, která má nějaký potenciál, tak mi to zaujme. Ale jako třeba to, že zakázali reklamu s Twistu, sem nám jako skvěle pomohlo, to bylo fakt jako super a díky tomu do dneška jako spousta lidí o Twistu ví a byl to jejich nějaký první kontakt, ale my jsme to jako neměli jako naplánovaný, že tu reklamu zakážou. A říkali jsme si, bylo by to super. Byli jsme na to připravení, měli jsme v šuplíku tiskovou zprávu, která pak hnedka šla. A podařilo se to, 30 médií to prostě otisklo, měli jsme hlavní článek na iDnesu, homepage na Seznamu a tak, s plnýma vizuálama, se vším, jako, takže to bylo super, ale jako nemuselo se to stát, jo? Že jako vždycky je to trochu nějaký jako risk, ale co určitě jako chci v marketingu je, aby jsme nedělali jako šedej marketing, jako zastávám to, že musí se o tobě mluvit prostě, jakože hate it or love it, jakože hlavně, aby to nebylo lidem jedno. Jo? Jako není určitě cílem kontroverze za každou cenu, není cílem, aby, jako rozhodně nezastávám názor, že negativní reklama taky reklama, musí to být nějak jako vybalancovaný a spíš musí převyšovat ty pozitivní, který na konci dne by měly být tví zákazníci a možná i ochránci v nějakých jako debatách a tak, ale jinak jako si myslím, že je škoda, že spousta českých firm vůbec nemá koule a ten marketing tady je strašný a ty kampaně jsou nuda a hlavně se to tak jako hraje na bezpečnou notu, aby zaměstnanec někde v korporaci jako neudělal náhodou něco, co ho bude stát místo a to mě nebaví, no. Myslím si, že... Jasné. Já to mám hodně podobně. Myslíš, že v tom může mať rolu aj Red Bull? Taky ty škole toho... Jako Red Bull určitě je, to byla moje nejlepší škola brandu a vůbec jako nějakého přemýšlení nad tím a je samozřejmě nad tím, jako že se mega vyplatí jako investovat do značky, rozvíjet to. Takže jako 100%, kdybych v Red Bullu nebyl, tak moje ta další etapa by vypadala úplně jinak. Mm-hmm. Víš si představit jak? Ne vůbec. Vůbec. Ne. Já bych vlastně jakoby nic neměnil jako na tom, co jako se stalo. S jednou výjimkou, že bych začal podnikat jako na full time o dost dřív, než jsem začal, protože si myslím, že čím dřív začneš, tím míň riskuješ, vlastně tím víc do toho můžeš dát, víc obětovat a případně jako i víc jako získat. Pak, že když přijdou děti a hypotéky a tak už se začíná podnikat jako blbě. No. Jasné. Takže keby si mal dať rádu 20-ročnému Lukasovi, tak čo by to bylo? Začni podnikat dřív, určitě, ale zároveň jako jedna věc, která mě jako mrzí do dneška, byť mě to jako nějak jako neovlivnilo v mý jako kariéře, je, že jsem nedodělal vejšku, že jsem prostě se pak jako vykašlal po bakaláři, jsem nedodělal magistra a je to jedna jediná moje věc v životě, kterou jsem nedotáhl. A do dneška prostě to tady někde jako mám, že je to jako projekt, který jsem jako nedodělal, takže bych řekl, začni podnikat dřív, ale vyber si skvělou školu a dodělej ji. A nemáš ambíciu sa ešte vrátiť akože do školských lavíc? Ale... Nie ako prednášajúci, ale... Ne, možná jo, čoveče. Jo. Jako přemýšlím nad tím aktivně, ale už bych si vybíral něco, jako něco fakt jako dobrýho prostě. Možná v zahraničí, asi určitě dálkově, ne jako prezenčně. Jasne. Ale koukal jsem jako na nějaký kurzy, který dělají jako áčkový jako světový univerzity. Samozřejmě je to jako hodně drahý, ale něco takového mě láká, takže je možný, že něco takového příští rok třeba Jasne. Zkusím. Jsi vlastně absolvoval iCollege, jakože to vzdělání nebylo až tak úplně málo, si myslím, ale že ti chýba jakože to odsvaknutí. Jo. Jasne, chápem. Jo. No, ale teraz, keby si učil ten marketing, alebo keby, ne marketing, keby si učil podnikanie někde na škole, jaké tři knihy by si tvoji studenti museli prečítať? Povinné.
Tři knížky, které, tak jako je, OK, tak jako první co, tak by byla učebnice matematiky. Protože je strašně důležitý, aby člověk, který jde podnikat, jako uměl počítat. Spousta lidí do toho jde tak jako nadšenecky a pak zjistí, že vlastně sakra. Takže jako matematika a umět jako počítat a prostě výnosy, náklady, jako to je první věc. Druhá věc, kterou jsem četl teďka jako nedávno, tak ta se jmenuje Finding Zack knížka, taková malá útlá, je to jako o brandu, o stavení značek. Super. A knížka, která mě vlastně jako nakopla k tomu, abych jako podnikat začal, abych fakt si řekl, jako, že kašlu na to jako zaměstnání a jdu jako dělat něco, tak nevím teda, jestli by to bylo ještě teďka jako relevantní, ale to byla knížka od... Jasné, díky moc. Pořád dobře. Díky moc. Děkujeme. Od Jacka Welche, což je bývalý generální ředitel GE a jmenoval se to Winning. A to vím, že když jsem si tohle přečet někde jako na dovolený, tak mě to úplně jako nastartovalo tenkrát. Takže to byla knížka, která tě nakopla. To byla knížka, do která biznisu, mě, do podnikání, mě nakopla, do přesně tak, přesně tak. Wow, super. A už si ale ani nepamatuju, co tam je napsáno. Já mám takovou, jako, že si ne... Já mám jako rád knížky, rád filmy, ale prostě si to pak už nepamatuju. Takže... Ale čítaš relativně vela? A čítám... audioknihy jdeš? Jo, to jo. Mm-hmm. Snažím se, no. Snažím se. Kolko knih prečítaš tak měsíčně, ročně? Tak jako určitě mnohem méně, než bych chtěl. Mm-hmm. Jako hlavně čtu, když někam jedu, tak to se snažím tam vždycky aspoň jednu jako seknout. Nabombit. No. A... Řekl bych v průměru tak, no, 10, 12, jednu knížku za měsíc jako zhruba, víc jako nedám, ale jako něco naposlouchám cestou, jako no, v autě a tak, takže 10, 15. Ale čo sa čítania týka, čítaš veci ako keby z biznisu, non-fiction, alebo sa snažíš práve opustiť nejak ten svoj každodenný svet a dostať sa do nejakého úplne iného sveta? Väčšina tých knížek, co čtu, a možná proto to trvá tak dlouho, tak sú knížky, ktoré mě někam posouvají. Ale občas to jako říznu něčím jako na víceméně na odpočinek jako. A to jsou teďka naposledy jsem čet nějakého Keplera nebo tak jako Stalker, myslím to byl. A to je takhle tlustá knížka, kterou dáš za 2-3 dny a je to takový jako, že si úplně utečeš jako do jiného jako světa. To bylo fajn, ale jinak všechny ty knížky, co čtu, tak jsou nějakým způsobem vzdělávací nebo to jsou příběhy lidí, kteří mi přijdou zajímaví a snažím se z toho něco brát pro sebe. Jasné. Super. Pamätám si, že ty si jednu dobu mal také obdobie, že si striktne nebereš počítač domov. Že vlastne nechávaš si ho proste vypnutý a fakt striktne až na druhý deň. Platí to ešte stále? Ne, to neplatí. No prdele, dám si za príklad každého. To neplatí, ale jako je pravda, že snažím sa jako doma jako nepracovať. Ne vždycky to jde, naopak jako někdy jako zůstanu doma a dělám jako třeba přes den. Protože prostě v tom kanclu je to jak v včelím úlu, yes. Takže se tam nedá úplně jako soustředit na věci. Takže jako beru si ho domů, ale... A teď jako zrovna ještě v tomhle období to jako moc nejde, protože jako my jsme teďka jakoby v takový jako hodně intenzivní jako růstový fázi, kdy to fakt jako musíme jako tlačit. Takže spíš mám problém jako vypnout práci z hlavy a tak. Což jako je složitý a někdy jako musím prostě jet, jako, takže teďka zrovna jako není ta etapa, kdybych jako tohle dodržoval, ale dlouhodobě si myslím, že to je určitě jako lepší. Ale jako přemýšlím o věcech typu zásadně omezit sociální sítě, začínám řešit věci typu, jako co ovlivňuje spánek, teďka jsem si na to koupil knížku, o světlech a o takových věcech, které fakt jakoby mají vliv jako na to, jakým způsobem jako funguješ a tak. Protože si myslím, že ta doba je taková, že jako se to hodně jako zrychluje a je potřeba být 100% ready na to, aby si obstál jako v nějaký jako konkurenci, která je mnohem víc tak jako globální nebo minimálně v tom, jako co my děláme. Tak je potřeba být jako hodně jako na to připravený a tyhle věci jako nepodceňovat. Takže vnímám to jako intenzivně. Bohužel teďka jsem ve fázi, kdy si to nemůžu úplně dovolit a musíme prostě jet trošku přes míru. No. Čo nějaké ještě lifehacky? Vím, že studené sprchy si jednu dobu išel ještě stále? To dělám, no. To dělám, to je super. Já, to je fakt bomba. Jo. A ráno. Čo, máš ještě něco také, čo ti pomáhá možno v produktivitě alebo v takom tom... Hele, jakmile se udělají první trošku chladnější dny, tak sauna. To jsem objevil, já jsem to dřív úplně nesnášel, jsem říkal, to je úplná blbost, prostě vedro a tak, ale nějak rok, dva zpátky jsem jako tomu propadl a chodím teďka určitě jako dvakrát týdně do sauny. Je to skvělá věc z hlediska jako nějaký jako prevence, takže to.
cvičit samozřejmě. Jako necvičím tak často, jak bych chtěl, ale snažím se aspoň dvakrát, třikrát týdně se udržovat fyzicky. Mám trenéra ve fyzické kondici a teďka jsme začali dělat taky jako protahování a taky ty věci, co člověk jako zanedbává. A obecně to vnímám, jako že když jsem ve fázi, když 14 dní jako necvičím, tak už jsem prostě, všechno mě bolí, unavený, nervózní a tak. Takže obecně jakoby fyzicky se udržovat dobře, dobře spát. Snažím se spát fakt jako 7 minimálně hodin denně. 7. 7, 8, no. A když spím míň, tak to už jako nefunguje. A saunování hnedka prostě už teďka jedu. Takže to a potom jako co mě jako funguje úplně nejlíp je takový jako já se snažím vždycky, když už jsem takový jako unavený a vyšťavený, tak fakt jako koupím nějaký jako letenky a vezmem baťoch a na 3 dny jako někam vypadnem, to mě jako hodně baví, takže úplně přijít na jiný myšlenky, vyměnit to prostředí, zrelaxovat se, odpočinout si, řešit jiný problémy v nějakým jiném časoprostoru a pak se vrátit a jako být jako nabušený a dál. Jasné. Pri tom cestovaní kľudne ináč si môžeme dať popri tom toto suflé výborné, v kavárni čo hľadáme, no. Pána, to skvelé. Pri tom cestovaní, ma to práve, som mal ako otázku, že či pri cestovaní aj pracuješ, ale teda zjavne cestovanie je pre teba, ak to není pracovná cesta, tak je to pre teba skôr fakt ten únik z reality, jak to spolu nechápem. Jo, niekdy pracujú, ale ako když pracujú, tak dělám věci, které mě baví, takže věci, na které se těším. Takže jakoby věci, kde když vyměním tento prostředí, tak mi to pomůže. Takže spíš to jsou věci, kdy něco tvořím, vymýšlím a tak. Jasne. Není to tak, jako, že bych si naschromáždil hromadu e-mailů, odjel někam na dovolenou a pak bylo od rána do večera nasraný, že musím řešit nějaké jako problémy. To ne. To se snažím vždycky odbouchat a pak hold jako v té komunikaci jsem trošku horší, jasne. Ale snažím se tam vždycky něco si dát, utřídit si myšlenky, sepsat něco někam posunout a tak. Takže skôr dlouhodobější, nějaké strategické věci. Jo, a věci, které jsou fakt jako zábavné, které jako na té práci jako mě baví. To mám hodně podobně, no. Super. Keby si si mohl na jeden deň vybrat akýkoľvek job na světě, potom se vrátíš znova, budeš v twiste, ale keby si mohl něco kdekoľvek na světě robiť, čo by to bolo? Asi bych byl, chtěl bych zkusit třeba na jeden den být Steve Jobs nebo Petr Kellner, nebo když budu teda jakoby lokálně tady, prostě lidi, kteří mají mega jako přehled a rozsah a přesah a tak a zkusit se podívat jako na to z úplně jiný jako perspektivy. Takže jakoby lidi, kteří jako vybudovali něco, co jako má jako velký jako přesah a já bych se snažil z toho dne si strašně moc jako načerpat jako do svého potom mnohem menšího. Jasne. A získat jako nějaké jako zkušenosti. No. Něco takového asi by to bylo. Super, ale keby som ti mohl vybavit večeru s někým, s kýmkoliv historie teda, tak to by to bylo. Jako teďka by to byl třeba asi Elon Musk. Aha. To by mě asi zajímalo. Jasné. No. Dobré. Máš nejaké také rozhodnutie, ktoré považuješ za najťažšie rozhodnutie v živote? Že proste to bolo fakt niečo, čo si, neviem, veľa si nad tým rozmýšľal a bolo to fakt ťažké rozhodnutie, ako myslím, biznisovo teda asi hlavne. Mm-hmm. Jo, vlastne, ja neviem, jestli to bolo až tak jako zásadní, jo, ale vlastne po Gorille, ja som byl ve firmu, spolu založil som firmu, ktorá vyrábí mobilní příslušenství. S kamarádama, vlastně s Romanem Nováčkem, se kterým jsme dělali Gorillu a ještě se k nám přidal, nebo Martin Habina, vlastně kamarád, který tu firmu začal a my jsme pak nějak se jako dali dohromady. A společně jsme něco rozvíjeli a ta firma dneska jako existuje, funguje dobře a tak. A já jsem potom po 2 letech jsem se dostal do nějaký takový jako uličky, kdy mě to jako úplně jako nemotivovalo, protože mi přišlo, že ještě potřebuji jako zkusit jako něco jako dalšího a tak. Kde to právě jakoby není o tom, že ty něco sám tvoříš, ale jsou tam prostě ty venture kapitálové fondy a podobné jako věci. A musel jsem udělat jako nějaké jako rozhodnutí a vím, že jako když jsem se o tom s klukama poprvé bavil a řekl jsem jim, hele kluci, já nejsem jako úplně jako happy a mám tady nějakou myšlenku na nějaký jako další projekt, co bychom mohli společně dělat. A oni, jim se to jako úplně nelíbilo, tak jsme pak museli řešit, jako teda, co s tím jako dál. Mm-hmm. A pak jsme se dostali do nějakého bodu,
kdy jsme zjistili, že jako to nedává jako smysl, jako to spojení. A bylo to takový, jakože jako máme skvělý vztah jako do dneška, jo, ale bylo to prostě takový, jakože najednou bylo to emoční, bylo to jako vypjatý a jako nevěděl jsem pak dlouho, jestli jsem jako udělal dobře nebo neudělal dobře. A to jako nebylo jako jednoduchý, no. Ale ty si v tom momente ještě vlastně nevěděl, že čo přijde. Ty si v podstatě si chcel založit nějaký jiný vlastní biznis, že ještě si nevěděl. Stále to bylo, ne, že už máš dohodnutý deal další a tam prekračuješ. Ty si mal stále tu nejistotu, je to tak? Přesně tak, no. Přesně tak. Jakože já jsem chtěl udělat úplně něco jiného, no. Já jsem chtěl udělat takový jako malej startupový fond, který by se zaměřoval jako na fintechy. Já jsem jako by měl vytipovaný dvě odvětví, buď fintech anebo IoT, internet věcí. Což mi přišlo jako zajímavý. A měl jsem jako na to sehnanýho i nějakého jako business angela, který by do toho dal nějaký jako úvodní kapitál. A chtěl jsem to původně udělat jako, že to bude jako odnož v rámci Epica. Jasne. Společný projekt. Klukům se to jako úplně nezamlouvalo. Ale jako nemělo to ještě domluvený jako nějaký parametry a tak. Ale už vlastně v ten moment, jako když jsem jako s tímhle přišel, tak tam už se to jako začalo, jako že hele, už to jako... Takže jako nebylo jako zdaleka jako nic vymyšlený, nebylo jako rozhodně domluvený twisto a takové věci, no. Takže to bylo jako docela jako složitý. A ještě navíc my jsme to měli udělaný tak, že když já jsem odcházel jako z Epica, tak my jsme to měli vybudovaný jako jeden projekt, který jsme měli prodat někomu, což měla být jako součást jako mojí odměny v rámci jako toho exitu. A když jsme byli v Číně naposledy s klukama, že jako nějaký business, tak i když jako všechno bylo domluvené a tak ten deal jako padnul prostě do toho se tam se mnou jako rozešla holka jako, takže to bylo jako dost intenzivní jako výlet jako do Číny, kde se mi úplně vlastně jako zboural jako celý svět a v ten moment jsem si říkal, ty vole, jako co jsem to udělal, jako že no a pak jsem se vrátil a musel jsem nějak jako začít fungovat. Potkal jsem se s Michalem, který je vlastně zakladatel Twista, říkal jsem mu o té svojí jako myšlence, že bych chtěl udělat jako nějaký projekt v rámci jako mobilních plateb a tak. A on mi říká, hele, my to chceme rozvíjet, tak pojď to dělat s náma. A tak nějak jako to celé jako vzniklo, takže vlastně já jsem peníze, co jsem jako viděl prodejem podílu z Epica, tak jsem rovnou jako akorát jasně. Takhle přelil, koupil jsem si tam ta virtuála nějaký... zase jo, jo, jo. Někde. No, přesně tak. Takže z toho jsem si nevzal ani korunu a rovnou jsem jako to poslal dál a takhle jsem se jako dostal do Twista a jsem tam 2,5 roku. Čas letí strašne rýchlo, keď hovoríš 2 roky, Epico 2, tam, že proste on sa to vôbec nezdá, ale je to fakt dosť veľa rokov, že ono aj 2 roky a pritom to prejde takto. Pri tých rozhodnutiach, možno aj trošku schválne sa na to pýtam, máš mentora? Mentora nemám, ale uvažuju o tom. Jako fakt teďka veľmi intenzívne o tom uvažuju. Já dlouhodobě vlastně jakoby mám takového polomentora v podobě Pavla Turka, což je člověk, se kterým jsme se seznámili v Red Bullu a on vlastně potom mě z Red Bullu vytáhl a dělali jsme spolu několik let na dennodenní bázi, takže to je člověk, od kterého jsem se jako hodně naučil a i do dneška, jako když se vídáme a máme ještě spolu nějaký projekty, tak jako konzultujeme, ale jako není to tak, jako, že by to byl čistě jako mentoring. Ale teďka jako vážně uvažuji o tom, že si najdu někoho a budu jako se tomu víc věnovat. Sám to vnímám, takže že potřebuju jako že spoustu věcí jako nevím a to tím, jak je to jako už jako velký projekt, tak jako se dostávám dnes a denně jako do problémů, který jsem nikdy předtím neřešil. A že jo, nevíš jako prostě, jak se ty věci mají vyřešit správně a je to jako testuješ, vyjde, nevyjde, jako, takže jako teďka jako si chci najít nějaký mentora, no. Jak budeš postupovat, možná aby si lidem poradil, že jako prostě, když si člověk pově, že najdem si mentora, jako postupuje. Hele, já jsem začal poslouchat podcasty, takže slyšel jsem podcast s myslím, že Honza, se jmenuje, myslím, Milfight, bývalý ředitel Microsoftu, který něco takového jako dělá, jo. A říkal jsem si, OK, tak jako naposlouchám si jako pár lidí, uvidím, jako, kdo je mi jak jako sympatický a kdo mi bude nejvíc sympatický, no tak se ho prostě zeptám, jestli by mě nechtěl jako mentorovat, nebo já bych si to klidně jako zaplatil samozřejmě. Jako, jo. Takže obecně jako se snažím teďka o věcech přestupovat tak jako o té škole nebo o takovýchhle lidech, tak jako si najít toho nejlepšího, kdo se mi zdá a prostě se ho zeptám a jako buď to vyjde, nebo to nevyjde. No. Jasné, no. Make sense. No. Možno
Na to naviaže tiež ešte jedna otázka, že aká je najlepšia rada, ako si kedy dostal? Či už proste v biznise, alebo celkovo. Že či je niečo, čo si fakt pamätá, že ty vole, som fakt rád, že mi toto niekto poradil. Neviem, jestli je to jako úplně rada, ale to, co jsem se jako naučil jako od Pavla, a možná to jako je rada, nebo to bylo něco, co on jako vyžadoval, jo? A to bylo to, že jako nikdy, pokud něco slíbíš, tak to dodrž. Mm-hmm. Jakože nedělat takový to jako over promise and under deliver, mm-hmm. jako spíš naopak, takže snažím se, pokud jako někde se s někým na něčem domluvím, aby to fakt jako dopadlo a klaplo a dlouhodobě se mi to vyplácí, protože mi to vytváří dobrý vztahy, ze kterých jako dlouhodobě čerpám. Snažím se chovat korektně k lidem, nechovám se, že bych někoho podrážel a tak. A to si myslím, že je jako strašně důležitý. No. Takže plnit to, co jsem slíbil a snažit se jako se k lidem chovat tak, jak chci, aby se oni chovali ke mně, abych si dlouhodobě tvořil jako dobrý vztahy. Mm-hmm. Super. Aké máš najobľúbenejšie miesto na Zemi? My sme sa bavili už o tom cestovaní, že rád cestuješ. Keby sme teraz mohli sa teleportovať niekde, že kde by sme si dávali snídani teraz? Tak teď by sme si dávali snídani na takovém malém ostrovku na Filipínách, kde není ani internet, ani elektřina, není tam ani teplá voda, není tam skoro ani sladká voda, ale je to úplne fantastické místo na to jako úplne jako vypnout. Tak to je místo, na kterém jsem byl loni a procesoval jsem to docela dost, ale samozřejmě strašně moc toho mi chybí, ale to mě jako úplně dostalo, tohle místo. Super. A predtým, ako nám vychladnú tieto výborné ex-Benedikt, tak sa ťa spýtam ešte jednu otázku, Luky. Kde by si, je to taká pohovorová otázka, nie som veľkým fanúšikom toho, ale že kde by si chcel byť, ako si myslíš, že by si chcel, aby tvoj život vyzeral za 10 rokov? Ale jakoby já to nemám nějak jako to co vím, jako k čemu chci jako dospět, je, že chci mít svobodu v čase a místě, tak tomu říkám. Já vím, že ji můžu mít už teď, jako že se můžu sebrat a někam jako odjet a nějak tam jako fungovat, ale takhle to nemyslím. Myslím to, že mám vybudovaný zázemí, který mi umožňuje tu svobodu mít, aniž bych se musel strachovat o to, jestli moje rodina bude nebo nebude zabezpečená, jestli budu mít příští měsíc na jídlo nebo ne. Takže jako určitě to není o tom jako upracovat se k smrti. Je to naopak o tom jako mít svobodu v tom si říct, teďka chci makat, teďka nechci makat, teďka pokud chci makat, tak to chci dělat tady odsud nebo tady odsud. S veškerou jako zodpovědností s tím spojenou, ale mít jako plnou svobodu jako nad svým životem a zároveň jako mít dobrý pocit z toho, že to, co jsem vybudoval, tak jednak jako uživí mě a moji rodinu a něco to vytvořilo, něco to zanechalo, nějakou hodnotu a nějaký lidi třeba to jako baví a pomáhá jim to, nebo jim to jako zlepšuje jim to život třeba trošku. Nádhera. Toto bol Lukáš Janoušek, toto bol ďalší diel InSpeed. Kľudne mi nechajte nejaké reviews alebo nejaké proste názory, komentáre, koho by ste chceli možno počuť do budúcna. Už aj na Spotify, na iTunes konečne, takže už aj ako podcast. A díky moc, brachu, za tvoj čas. Ďakujem za pozvanie. Good luck do všetkých projektov a dobrú chuť teda. Tak jo, vem na to. Čau. Čau.